На что это? Мы просто играем, на что это? Встретились мы вítězství, ну. První počas byl od нас dobrý, dá se říct, jsme tady kontrolovali hru, ale druhý už jsme nebyli tak aktivní, no a Sokoš nás potrestal. Kdo znát, že oni hrajou opravdu o život a o smrt? Já si to zase tak nemyslím, myslím si, že jsme dneska bojovali, ale prostě nevím, no, v druhém poločase jsme už nebyli tak aktivní dopředu a nekontrolovali jsme tak hru jako první poločase, to asi rozhodlo, no. Hlavně nepřesnosti na balonu naše. Asi jste se chtěli rozloučit jako s trenérem před domácím publikem líp, že jo, než prohrál? To určitě, no, chtěli jsme vyhrát už pro fanoušky, pro trenéra, pro sebe. To se nepovedlo, to jsme prohráli. Myslím si, že by to bylo trošku divný, kdyby to srdíčko tam nedávali, když prostě je to bohemka, že jo, a takhle oni prostě hrajou a bohužel my jsme si na tom nedal pozor a druhou půli jsme prostě prohospodařili. Myslím, že jsme si to jakoby celkem ohlídali, tam jakoby až tolik nehrozili. Pak teďka v té druhé půli tam je pravda, vždycky, když vlastně my třeba vyjíždíme, tak se to třeba ztratí a je to těžký, že se tam pak jakoby dostat, ale zas až takový šance neměli a bohužel takovýhle góly a pak teďka v tom nastavení, ale tak to je prostě hrozný. Ale mě je to škoda. Abych řekl pravdu, tak na tom beku, že jsem teďka vlastně po třetí, myslím si, že jakoby každým zápasem se mi tam hraje vlastně jakoby líp, protože že jo, z útočníka se tam jakoby brání, nebo ty nový návyky, jak to je těžší, ale snažím se tam hrát a dá se říct, že mě to i baví. Je to hlavně jsem rád, že hraju, takhle bych to řekl. Takže si dovedeš do budoucna představit, že bys třeba tam eventuálně na tom místě navstupoval? Tak u mě furt platí, že bych chtěl být teda jako útočník, no, ale samozřejmě já budu hrát tam, kde to potřebuje trenér, nebo tam, kde to on vidí, že ty budu platné a... Tak vzhledem k té důležitosti toho zápasu asi určitě. Hlavně dva góly se mi se nikdy nedal v jednom zápase. Já jsem ty gólu vůbec nějak moc nedal, takže určitě. Kdyby si popsal ty góly, první, druhý, ten druhý, první krásný centr. Ten první tam kluci udělali krásnou akci, tandem Venca Kalina, nádherný centr. Já jsem se tam počkal na zadní tyči, už bylo snadný to dát. A ten druhý, to jsem zavřel oči a prostě vší silou to propálil. No. Bylo ono poštěstí. Naděje bohemky v tuhle tu chvíli, jak by si ho hodnotil? Nevím, jak to vyčíslit, ale super, přijeli jsme sem pro vítězství, to máme a pokračujeme dál, máme poslední kolo a pro záchranu uděláme všechny zápas, kdy nevyrovnaný dva poločasy, první poločas takovej po ničem z naší strany a druhý poločas si myslím velice stušný, kdy jsme tu hru měli, víc jsme hráli my, i jsme měli šanci, Honza Moravec na bránu, Ivan Letava, takže opět náš klasický zápas v dvou rozdílných poločasů. No. Tak on se vám teď, že ten gol vlastně může znamenat záchranu. Ještě ne, tak to bude až po 30. kole, to možná uvědomuji, jestli se to tak skutečně dopadne, no, takže zatím to tak neberu.